Někam tam. Jako na chvilku to jenom uzemnil. Potřebuji ho zabíjet. Ty vole, oni jsou tady. Aha, dobrý ho, tak nic. Tak to se nepovedlo. Oh, wow, to se mrtvuje zase. Nepřeperu jedno a tož dva. Můžu pískat, máš u něj level, to jasně, díky. Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u další hry, na kterou se podíváme prvním pohledem na mém kanále, a tou hrou je Crime Simulator. Crime Simulator je kooperativní hra, ve které se můžete stát zločincem. Začnete jako nikdo a pomalu se propracujte nahoru dokončováním práciček, krádežemi a dalšími věcmi. Převezměte nepřátelské úkryty, postavte si vlastní farmu na trávu. Dělejte vše s přáteli nebo sami. Jděte do střelby nebo buďte potichu a kradmo. Záleží to jen na tobě. Máme tady další hru, kterou si vyzkoušíme. Tentokrát teda Simulator, takový zločince. Hra je teda od autorů hry Thief Simulator, takže už mají v tom nějaké zkušenosti. Tak samozřejmě vy budete teda začínat, že jo, jako neznámý tady nějaký vandrák prostě ve okolí, nějaký drobný krádeže, že jo, a tak. Budete dělávat nějaký krácičky, prostě odkradení věcí, vybírání prostě nějakých dluhů od členů gengu, ať už dobrovolně nebo násilně. Tak budeme nějak samozřejmě likvidovat nějaký členy ostatních gengů, nebo házet nějaké mrtvoly tady do kontajneru, dokonce se tady píše, seznam je dlouhý. Tak můžeme hrát teda sami nebo s přáteli, hraje teda i v multiplayeru, takže můžou hrát až 4 osoby dohromady. Tak samozřejmě je tady svoboda tomu, jak budete přistupovat k těm věcem nebo k tomu úkolu. Můžete buď to samozřejmě potichu, že jo, nějak kradmo, a nebo se střelbou hlasitě, ale všechno má své výhody a nevýhody samozřejmě. Tak jsou tady nějaký upgradey ty vaší postavy, že jo, a kostumizace si můžete upravovat a jak děláte nějaké činnosti, samozřejmě jak nějaký XPčka, že jo. Jste zkušenější a zkušenější, takže v tomhle ohledu taky rostete, že. Tak no a přebíráte tady prostě, likvidujete nějaké okolní gengy a můžete převzít jejich nějakou farmu, že jo, založit tam nějakou farmu na trávu a prodávat jí sousedům potom, ale musíte si dát pozor, abyste nenarazili na nějakého tajného policistu samozřejmě. No, nebo samozřejmě budete přebírat nějaké ostatní, že jo, garáže, opuštěný nějaký baráky, skladiště a tam si zakládat nějaké svoje činnosti, skladiště a další farmy nebo výrobnu drog, dokonce můžete vařit. No, takže zjde všechno zajímavě, půjdeme si to vyzkoušet zítra by ke hře měl být prolog, což je vlastně teda tato verze. Já děkuju autorům teda za poskytnutí kopie trošku s přestihem, abych vám hru mohl ukázat. A jak říkám, zítra 10. května bude prolog na Steamu k dispozici pro všechny, kteří si chtějí hru vyzkoušet. Plná hra, nebo asi předběžný přístup, by měl být někdy později v tomhle roce, až ke konci, možná spíš na začátku dalšího roku. Takže uvidíme, jdem si teda hru vyzkoušet. Tak, jsme tady u mě doma, vítejte v Crime Simulatoru, tady to je nějaký volný sandbox, kde se můžete stát kriminálníkem. Kraďte, mlaďte lidi a dodělávajte úkoly, abyste vydělali prachy. Můžete si dělat cokoliv chcete, dokážete se stát nejlépe hodnoceným kriminálníkem tady. Plná verze bude obsahovat více lore a nějaký příběh. Prolog je jenom nějaké uvedení samozřejmě do hry, nějaké ukázky trošku, jak to bude fungovat. Pokud potřebujete nějaké vedení, zmáčkněte tečko k otevření tutoriálu. Cajk. Tak a jsme tady u mě doma. Já jsem teda na začátku, autoři doporučují si vyzkoušet nějaký trénink tam. Já jsem to chvíli zkoušel, nějak mi nešel. Hned jsem tam umřel při první bitce, tak jsem se na to vybot a šel se mnou hrát, takže uvidíme. Tady jsem teda strávil asi 5 minut, jenom jsem si to potřeba trošku nastavit, kam teda s novou kamerou vlastně, nebo s novou se starou, ale zkouším trošku, ahoj, no tyhle, jak to funguje, no, jak to je stíhá, trošku skrývá to pozadí, no nic. Teď to zatím ve fázi testování, takže omluvte horší kvalitu mého ksichtu, jako vždy. Tak, no a jsem tady doma, takže můžeme tady, já nevím, sbírat nějaký odpad. Postýlka, sleep safe, ok. Tak tady to nevím, no. Pořídit upgrade, bedroom, nebo nějaký nábytek do pokoje. Prachy potřebujeme a uklidit nějaký bordel, 412, jako tady ten bordel okolo, jo, pak si můžu spořit nějaký nábytek. Až na to teda budu mít asi pravděpodobně teda. Cvajk, já tady to všechno můžu. Můžeme tady být teda i nějaký kraftění, nějakým workbenchi, zbraně se vedou vyrábět a nějaké věci. Výbušniny a tak uvidíme, takže byste měli schánět jeho uklizeno.
budete schánět různé suroviny po světě taky. Cajk, tak nějaký mail teda tady máme. X-mail. Dvakrát nepřečteno. Tady nějaký Cezar. Ahoj, tady něco malého pro dobrý začátek tvého nového života. Hodně štěstí s tvýma prácičkama. Obdržel jste 5 lockpiků, 1 bandage. Vás, to je nějaký, nevím co, nějaký balíček rad, nebo co to je, opuštěný dům. Konstrukční území nějaký další, nevím co to má být. Nicméně nějaký šperáky a oba jsem dostal, OK. Díky Cezare, ať jsi kdokoliv. A nepřečteno, ale nějaký XXX, tak jsi vybral život kriminálníka, co? Nech mi ti vysvětlit, o čem to je. Tvůj soused Alex Jackson je totální nepříjemný člověk. Zdrousí nějaké divné keci po síti. Absolutní blázen tady ten chlápek. Nebudu ti říkat nějaký detaily, ale on věří v nějaké bláznivé konspirace. Dej mu lekci, na kterou nikdy nezapomene. Nakopij mu zedek. Tak bonusové body si to dokážeš udělat nějak po tajmu. A taky ukradně tady to staré rádio a zatracenou kameru, kterou používá k focení lidí. Už to nikdy nebude dělat. Tak máme nakopat teda Alexe Jacksona ze 102. Ukrást kameru, rádio a můžeme udělat to tajně. Aby nikdo neviděl, neslyšel, hlavně teda ten Alex asi. Bude mít nějaký XPčka a prachy navíc. OK, tak díky. Udělám to pro tebe XXX. Tak dobře, a pak je tady... Ne, nějaký nákupy. Jakože nějaký online shop, nějaký nářadíčko svoje si budeme pořídit, kriminálnický, baseballka, batón, pepřový spray, bomby, nějaký granát, co způsobuje trable. Způsobuje, že NPC budou proti sobě. Jo. Funguje nejlíp na skupině nějakých těch bláznů nebo nevím, obyčejných lidí, slabochů. Žebřík, karby semínka, dobře, bandage, painkillery, kalečivo, hele, šťastné pilulky, jej, jej, happy. Dáme 3 atributy k použití, jo, dobře. A zapomnětlivé pilulky, workbench, 20, mám 5 kaček, asi teda. Cajk, takže jsme z toho nějakou prácičku. A tam vpravo teda pod, že jo, minimapou, nějaké úkoly, že máme splnit 8 úkolů dodělat, aby jsme se stali účetníkem, nebo děláme účetníka momentálně, kriminálníka. Dostaneme za to 2500 dolarů a první úkol je teda zlikvidovat... Tohle, baterka. Zlikvidovat Alexe Jacksona, nebo nakopat ho mu a něco tam ukrást. Cajk, no, takže to je můj baráček tady. Cajk, tak. Jo, tady tam můžeme zbývat bordel, jinak vlevo dole teda máme nějaký zdraví. A tam to je asi, jak mě vidí, jak jsem viditelný, jak jsem slyšitelný, protože když třeba běžím nebo jdu, tak zvuk stoupá na tom ukazateli. A když se skočím, to učíčko taky klesne ten ukazatel, takže asi jak jsem vidět, tak jsem slyšet hodně. Když dělám nějaké čoresy. Takže uvidím, jak mi půjde tohle. Dotok. Tak. Tady v kuchyni, jo, tady jsem zjistil, tady asi jíte teda. Use 25 dolarů pizzu, ale já nemám prachy teda. Jestliže mám těch 5 dolarů. Ani nic, nic, nic. Jo, hladka na kraftění, super. Tak, pak tady máme teda... Jo, ale vypínač funguje, paráda. Nějaký hejzlík, ale nic teda, jsem zjistil, že asi nějaká není funkční. Ledva tady tohle z toho, že by se tam něco strkal. Třeba nějaký bordel. Cajk. Jačky, aha, tady můžu rozsvěcet. No jo, paráda. Jo, nějaký bordel, ještě nemáme nějaký. Všechno asi. Poznámku, jo, vlastně tak se můžeme podívat rovnou vlastně na nějaký inventář taky a tak, že jo. Tady máme tady těch 5 dolarů, bandage, tady nějaký klíče, nevím, tady ty lockpiky. Tady ten bordel jsem pozbíral, hoďte ho do sellboxu, nějaký pro jiného boxu, asi prachy na to dostanu, ale nevím, kde to je teda. Jsem nějak nezjistil tím. A látka, jo, tady je to rozdělení vodnok, že jo, cennosti. Použil té, ne, nástroje použitelnosti, tak pak tady mám nějaký charakter můj. Nějaký body získáte, že jo, skilly a tak, tady si zlepšujete, takže to zpěte do stíly, že jo, vitalita, agility, plížení, lockpicking, nebo jako, jak jsem říkal, šperhákování, hackování, nějaký vnímání, zvyšuje, jo, označení nepřátel v noci, jo, nějaká charisma, nějaký kraftění,
úplatky policajtů mají větší šanci na úspěch. Jo, dobře, kraftění, jo, prostě dovolí mi vylepšit lepší nástroje a upgradey vyrábět. Nějaký perky, asi musíme začít. Požaduje atribut agility. No skill point, jo, asi tady musím nějak začít, nebo tak. Já mám tady žádný perk body zatím a tady nějaký naše skóre a tak. Všelijaké, tady jsou žurnál, že jo, úkoly a tak, nějaký lokace Oakville, to asi kde bydlím. Maličké kanadské město v Ontáriu, provincii Ontario. Tady tam, kde žijete, tvoje okolí nebo sousedství je zajímavé. Aspoň se dá říct tak, prachy, kompletace. To jsou asi nějaké lokace, které prostě, když tam, že jo, nějaký, co tam může ukrást, nějaký joby, že tam jsou. Něco sběratelského, když to nějak zadělám, tak jsou ty prachy, že jo, pak nějaká opuštěná farma. Uprostřed ničeho použijí jako ukryt synů satana gang. Může být převzat a změněn na kalimbisovou farmu. Tak tady jsou nějaký, že jo, jakoby klany, nebo ne klany, ale koho tady může potkat, že jo, civilisti, prostě policajti, nějaký lokální gangstři. Prostě nějaký reputace, jakou s ní máte, že jo. Tady nějaký gang, který vede nějaký propuštěný Cezar Martinez. Jo, Cezar, očkej, hele, Cezar Martinez, to byl asi ten, co jsem posílal do začátku nějaký ty věci, ten mail. Většinou se specializují na drogy a munici, obchodování. Jo, synové satana, tady Jošku z roky. Prodávají drogy a prachy všude, no, dobře, no. Jsou prostě nějaký nepříjemný, musíme je zlikvidovat. Jo, to ten dopis jsem si tady přečet. Tak předpokládám, že jsi unaven z života na nic. Starání se neustále o nějaký účty a neostatku zábavy. Myslím, že život kriminálníka je to, co potřebuješ. Vyrábíme nebo děláme prachy mnoha zábavnými způsoby. Žádné sezení za kancelářským stolem, prostě za minimální plat. My krademe, mlátíme špatní lidi a mnohem více. Je to zábava, věř mi, jenom neumři, hodně štěstí. Já nevím, kdo mi to posílá teda zrovna, že by ten Cezar nebo tak, nevím. Jo, ale jsou potom nějaký, že, tutoriál, nějaký, jak se co dělá, radiál menu, Q a tak, jestli se ztratili. Tak tady máte nějaký nápovědy, takže jak jsem říkal, je to multiplayer, já jsem teda tady sám. Tak, ale nějaký nastavení hry, takže tohle tady máme. Počkej, jenom se nějaký věc, počkat, mám tady vlastně takhle rozdělený cajk. Takže, no, takže teď máme ten jobík, co máme udělat. Tady jsme doma, počkej, ten tady. Jo, on to tady ukazuje jako ten úkol, přijmout job a koupit nějaký nástroje v počítači. Já jsem žádný nástroje nepotřeboval koupit. Job jsem akceptoval, tak jsem podíval ven. Někdo mám tady chrchlá neustále. Zanechte svoje bláto zde. Tak to je tady ten můj pelíšek. Wow, peska trošku. Schránka. Nikdo nepíše, ok. Tak, já mám nějaký dvodíček, jo, tam mám nějakou káru, vidíte to i na minimapě, káru. Čekaj, jsou nějaký prachy, počkej, to je ten. To ukazuje, počkej, to je to, jak jsem mohl koupit, to je nějaký dolar ještě. Zelený, nevím. To ukazuje na té minimapě, víte co. Jo, tady jsem objevil, tady asi sázíte. Pro začátek, když budete mít pořádnou farmu, nějaký rajčata a tak se asi myslí. Co jinýho, že? Tak ten ještě vzmí nějaký bordel, teda, nevím, jestli za to dostaneme prachy nebo co. Když to hodíme do toho sellboxu, který někde musíme najít, teda. Caj, už nic není. Caj, zjistil jsem teda. Pardon. Nový okra, to je otevřený. To můžeme potrénovat. Asi můžete využívat, když lezete někomu do baráku. Pak jsou tady nějaký okra, které jsou teda zavřený. Musíte se asi šperhákem do ní dostat. Tam nejde vůbec tady. Požaduje lockpicky, jeden, mám teda 5 lockpicků a požaduje atribut lockpicking, což nemám. Takže ho prostě neotevřete, abyste se tam mohli dostat, dokud nebudete mít a ten atribut dostatečně vysoko asi. Tak, počkejte, ono, to je ten sellbox. Sell item. Jo, je to, jo, aha, tak je to odpad, volíš to do sellboxu, dobře. Tak za dolárek, no, takže to mám, ty. Díky, cash nějaký, jo, tady 33 kaček mám. OK. Ale skrp metal, co tohle? Tak ještě nějaký bordel, ale lano, jo, lano. Seba si hodí na kraftění, co to je? Bordel. Ale dřevo. Ještě něco. Ještě prodáme. Další 3 doláče. Každá penny, dobrá, že?
Tak, no, takže jsme se podívali trošku po světě. Ne. Tam asi teda ta 102. Jednak teda podle minimapy. Jo, mapa M-ko? Ne, ne, nefunguje mapa. Jacksonův vlevo vidíte ukradené věci, nebo věci k ukradení cennosti 3. Něco k nalezení sběratelskýho Jacksonův domov. No, dělá si jako na vás, že jo. Jak se tam chcete dostat? Tady začít lockpickem dovnitř. Tohle nevím, jestli by šlo. Jak napadá. Asi nešlo dobře přelíst. Alebo se takhle čirou náhodou, nevím, jaký už je roc, to se natáhlo. Čirou náhodou se jakhle válí příhodně žebřík teda. Tady můžete teda sebrat a někam se ho asi dát. Ideálně, abyste teda nebyli viděni. Aby vás Alex neviděl, já jsem teda udělal tady. Nevím, jak s ním se ty budeš lichá, ale vařil jsem... Ne! No tak tohle jsem předně nepovedl. Ne, ty byla jsem se také do pytle. Tak to se nepovedlo. Lépe. Ty vole, proč se teď, ty vole, předtím se mi... On teď, já nevím, jestli se nějak zkrátit, nebo... Víš co? Všichni ho zále, takhle dí... tak ty vole. Předtím se mi aspoň, ty postavil pěkně na poprvý, nebo pěkně ne právě, ale... Postavil normálně, no takhle zhruba. Tak, teď protože Elko můžeme líst, tak jsem až nahoře. Vstupujeme do zakázaného, on je tamhle zrovna, území. Tak, vidíte siluetu teda v tomhle případě. To jsem teda nechtěl. Slyšel mě nebo ne, asi jo. Je tam hluk. Dobrý, tak měl se skrčit, že jste méně slyšet, vidět. Když jsem ti válí baseballka před dveřma, jsem zjistil předtím. Tak jsem chtěl si na ně půjčit, tak no a teď. No nevím, no, předtím byl vevnitř, tak jsem se připlížil, když byl vevnitř. Nevím, kde je, sakra, jde vidět tu siluetu, čeho o něm nevím, že jo. Když o něm víte, tak vidíte tu siluetu chvíli. Tady je, počkej, jsem skrčený sem. Fodlo se to najdu ránu, jo, dobrý, uf. Mně rychle, prachy z něj padly. Nějaký lano, ještě něco. Předtím jsem dostal duct tape, tak jo, tady. A předtím tady jsem skončil s tréninkem. Takže uvidíme, tak tady je, jo, to je to rádio. Nový atribut a skill pointy, ale nějaký džontík, výborně. Se dáme na oslavu, myslím, co válí sluchátka. Jak slyšíte, kde je ta muzika, když dělá nějakou akcičku, že lezete do toho území zakázaný. Jo. Je, tady jsou dveře. Aha, no to mě asi viděl zrovna. Není nic. Nějak textura asi trošku se nepovedla, nevím, co vidět říct mě. Se dělá něco. Jo, trubka. Tak tady pána, asi něco ukrát z prachy. Skrep, lano, látka. Jo, a teď, jo, je tam vidět trošku, vidíte, kolečkem jenom překlikává tam pálka, trubka. On se po čase, on se předtím zbudil, dopytl, on se mě, a se přišel za svou stranou, no, tak ty dostanu po hubě. Že ten souboj mi moc nešel. Jo, a nevím, jako už uteče, jestli zavolá Benga, nebo co. On se za chvíli probudí právě, takže musíte, ale rychle nebo něco. Co jste chtěli, máte časčky, neukazuje. Jo, takovou tady můžete něco vybírat, jo. Taky F-ko, já jsem měl vlastně baterku nějakou. Nevím, nevím. Jo, tady šperhák se válí příhodně a tady je trezor. Jo, a my jsme s tím levým šítkem, jo. Dobrý, povedlo se. Jo, otevřít se, jo, to je ta kamera, foťák. Dobrý. Můžeme zavřít, zamknout a nepotřebujeme zamykat něco. Budík, hele, mail jsem dostal. Nic. Dejva už se probral. No když teď budete jako, asi jak vás neuvidí. Dokud sem nepřijde přímo. Asi. Jo, čekaj, to má nějaký body. To přidává nějaký činnosti, asi jako by vás to učí, nebo tak. Nějaká prostě kazeta. Já si chtěl ukázat na tady. Tady lockpicking master record nahrávka, no. Přidá 5 bodů do lockpicking atributu. Dobře, počkej. To použijem, jo. A teď se podívám charakter. Jo, lockpicking. Jednodušší je minihra o lockpickování. Mám tam 6 bodů. Dobře. A už mám 10 bodů, jsem je získal. Počkej, co s tím? Musím ho přečet. Už to jo, tady zůstalo, už to teďka zmizelo. Tak, no, počkej, co ještě teda,
Už to hotový. Jo, už to hotový. Vlastně, když je na vás, že si chcete vypadnout, něco ukrást. Tak se hele, painkillery, prášičky. Dobro. Tak, tak. Asi nevím, že je. Už je vevnitř, nebo pobíhá někde venku. Ještě uvidí, neuvidí. Jo, televize, můžu vzít. Jo, Collectibles, jo, to byla asi ty zápisky teda. Toaster. Si můžeme ukrást, prodat. Někde do stavárny. Stavárny. Nějaká naší poznámička. Nějaká no place. A do pytle, to nemůžu ukrást už, jo. A do pytle. No, já jsem narvan jak pes. Takže co? Jo, do pytle něco viděl. Aha, našel otevřené dveře. Aha, tak možná. A, když se nechce právě už prchá, nevím, jestli. Když ho nechám, jestli zavolá Benga. Nebo ne, nebo co se děje. Co, cink, nebo mám prostě tady nechat chvíli ležet. Tady to rychle jdou vybrat. A zmizet. Jo, můžu odtělat i tohle, co tam je, nic. Nic, nic. Ale prachy, berem. Berem cash. Čekaj, jsem koukal. Myslím, že ne, koukal, hele. Ne, no play, z opytle, to nemůžu pobrat už cenosti. Ne, blbý. Čekaj, pick up TV. Všechny jsem že vodný. Jackson Home, ale jakože splněno, jo, jako splněný prostě. Jo, to je ukradná cena zrovna. Jo, takže splněný prostě vybraný tenhle barák, jako. Čekaj, to můj byt, tohle. Dobrý. Mám televizi, super, co si. Doufám, že jí soused nenajde už nikdy. Jsou tady do rohu. Takhle, dobrý. Tak, ok, zavřem. Tak. Čekaj, že co? Tady teda jít k mailu. Jo, tři maily. Cezar. Dobře, poslouchej. Udělal jsem nějakou dohodu. Ukradeným kufříku s nějakýma důležitýma informacema. Už jsem na to zaplatil. Takže byste neměli ptát o prachy lokální gangstři, chlape. Banda idiotů, to je všechno, co jsou. Nicméně dostane to zpátky a jestli cítíš silný, sejmi jejich lídra. Vedoucího gingu. Jestli ne, OK, je to v pohodě. Nikdo se o něj stejně postará. Já získal nějaký kufřík od Ramona ve 140. Stačí do sellboxu. Zimut Ramona. Tak je to nějaký ten gang, ale se s nima zlepším vztahy, když to udělám jasně. Cezar je z toho gangu, tam to money, squad. Jo, OK, dobře. Počkej, vzpěl jsem to. Dobře. Všichni se tady to miluji víkendy. Slyšel jsem asi nový, tak se s tím moc sneto. Nemazli Dave ze 103. Potřebuje malou lekci, aby nechal ústa zavřená. Dobře, ukradní pás. A nech mu falešnej v jeho ložnici. Falešnej je ve tvém poštovní schránce, tak se nezapomeň vzít. Pokud dokážeš zvládnout, zničit kuchyňský nábytek jako malý bonus, bylo by to skvělé. Mír s tebou. Krás pás, nechat falešnej, zničit kuchyňský nábytek, nebýt viděn. Aha, volitelně. Takže můžu, ale když nebudu, tak to bude lepší. Můžu mě vidět, ale bude to lepší, když nebudu. Jo, aha, jo, tak jako dostávám úkoly. Počkej, zase mu ho. Unread. Si nevzal, jo, tak jako. Xoxo 269. Tak jak je. Mám to zajímavý job. Snaží se vybudovat obchod na 105. Majitel je kokos a nechci ho nechat prosperovat. Tak udělá nějaký nepořádek. Hoď. Ježišmarja, jako. No, pytel s tělem do červeného kontejneru. Tělo bude čekat ve tvé zahradě. Ježišmarja. No, také nainstaluji virus na jejich laptop, jejich hlídače, nemělo by to být těžké. A taky najdi všechny dřevěné krabice a zničí je jako třešničku na dortu. OK. Typ hlídač, anebo dělníci mají klíče ke kontejnerech. Jo. Krosu, no dobře. Jo, tady civilisty se zhorší, když to udělám, lepší se tady s tím. Tady s tou grupou, aha, dobře. OK. Takže nám nějaký úkoly.
Ježiš, tam toho je. Tam toho je, počkej. Jak mám peněz? Není to. Počkej, a co s těmi věcmi teda? No, s tou kamerou. No, tam moc nebude stát. Počkej, já tam hodí jaký do toho sellbox. Počkej, tam byl. Já vlastně neznám ve svým vlastním baráku. Jo, nějaký východ, tohle je jediný východ vlastně. Ten byl ta... Jo, to tělo. To mi tady připravili, že mám hodit, jo. Aha, bezva. Dobře, počkej, možná to teda... Já teď mi to nabízí, jestli to můžeš všechno prodat, jo. Za 150. No, to je docela dost, to si myslím. Rádio za... Můžu to prodat, nebo to něco, doufám, ne. Teda může být prodána. Co si věci na prodej, ne? Počkej. Ne, počkej, ne. Naboostuje perception 10 body na 3 minuty, když jsem joint, jo. A nebo za 50 prodat, one. To teda ne. Jo, tam levo, počkej. Já jsem prachy nějaký, čík, mám peněz, 16,6, aha, a jinak tam je, koukám, teď je tam level nějaký dvojka, jo, to jsou levely. Asi vlevo nahoře, jak mi to roste. Cajk, počkej, tady je. Jo, falešný pas. Co? Moc nečum. O jednu dostaneš palicí po hlavě. Počkej, můžu mají znout, nebo trubkou. Radši ne. Budeme aspoň milí. Počkej, save, nemůžu saveovat. Pravit a 500, nějaký rozbitý, hele, storage. Já mám takovou storage. Majitel, aby. Nastavit soukromí. Veřejný. Je takový, že je multiplayer, jako aby tam někdo nalez cizí, teda nebo členové gengu, nebo tak. Aby to bylo jenom moje. No dobře, jak se s tím jezdí, ale. On to musím nejdřív opravit. Nechrchlejte mi tady všichni, ty vole, to je hrozný. Počkej, jak se tohle za to musím jako nejdřív opravit, jak to s tím mohl jezdit. Co, šokryš. Dave Bo počkej, to bylo, jo, tam vidím vlevo, kdo to je, jo, jako Dave Bowser. Civilista je nebezpečný, je neznámo a jestli přítové policisty, jak je neznámo, aha. Dobře, a tady je totiž vedle mě bydlí nějaký úmlesák, vlastně jsem ještě tak měl představit. Nevím, nějaký pozemek opuštěný. Nějaký humlesák, civilista, neznám, jestli je nebezpečný. Jo, to je trojka, to je jako level, jo, nějaký, už se s ním chtěl pustit nějaký bodičky. Můžeme si někdo každopádně promluvit. Co chceš? Nech starý muže na pokoji. No, teď tě, nevím. Tady to nevím, to asi dojde k bitce potom, nebo něco, agrese. Cítím tvůj smrad přes celé město, nebo z dalšího města až. A pytle, nevím, to skáče, koukám, teď vidím. Ty jo, to je strašný. Nějaký tip, jo, nějaký tipy pro mě za dolar, že mi prostě řekne nějakou radu, ale dobře, investujem, jsem nějaký viděl. Je jasně, díky za dolar, když blokuješ útoky, v perfektní moment, můžeš obráčit z útočníka, díky. Tak, bytky se s ním zatím pouštět, nebo nevím, ten tady asi prostě skvotuje. Skvotuje, asi něco, dále dřevo. Dřevíčko, cajk, jo a tady je. Nevím, to můžu vzít, nevím, třeba to po něm hodit, nebo co s tím, nebo si to můžu vzít, jo. Jsem to hodit nebude. Že ty věci jako můžete házet, jako s ním musíte mlátit, ale můžete i házet. Tam psali, samozřejmě na vás. Čekaj, ale už ji pak nemůžu vzít. Teď nemůžu vzít. No je to ona vůbec. Myslím, že jo, ale teď nemůžu vzít. Počkej, vážně. No, já jsem přišel svoji trubku. Čekaj, nějaký divný, ne? No tak tím házet zatím nebudu, abych o to nepřišel taky. Není nic už teda. Skrip metal, ale voda. Pivko, tak tomu tady nechám chudákovi, aspoň něco. A jinak, jo, tady bydlíš, jo, ty krása, pěkný, a co, něco. Hele, papilka štěstí. Happy pill, to si půjdem dát domů. Budem šťastný, já něco s tím. Počkej, nejde nějak vzít. Počkej, nemůžu jako jenom mít jako já, to s tím házet, počkej, musím házet, kde je ten týpek? Co tady chodil, už tady není. Už zmizel radši, už to budem hodil, tamhle nějaký. Počkej, nevím. Jestli to funguje. Tak. Jo. Alex Jackson, jo počkej, jde ten soused, to jsem okrad. No nic si mi asi nepamatuje, no tak to necháme. To by strašil, mě se bojí, dobrý, tak cajk. Tak, co to je tady, jo tady bydlí nějaký z těch úkolů. 103. Tady jsem měl, počkej, 103, jo ten pás falešný, dobrý, jak...
Ale já mám spousta věcí u sebe, tak si někdo mi hodí, počkej, doma nějaký odkládací prostor máme, nemáme. Nevíme. Jo, to tělo tady, že? Jo, to opravdu někam autem, nebo... Nějakej, to nejezdí to auto, očkej, ne, vážně není. Očkej, kolik mám... Jsem dělal ty prachy, tady to. No už máš mu... Jo, podržet. Jo, takhle. Tady mám nábytek, tady ne, jo. Tady už z nábytku, a tady nějaký je, aha, dobře. Je, se nejí, ale nová postel vlastně. Dobře, tak se jim tady. Progress, ok. Počkej. No, tady si můžu dávat věci, teda. Asi těžko, počkej, tam nedám vlastně. To je nějaký odkládací prostor. No jo, jak dát? No jde. Počkej, co to je? Jo, budík 6, to je se za čas, ty vole, 6, 9, to je za čas, ty vole. Jestli není. Asi. Storage, počkej, tady, nasadit veřejný. Jo, jako je to asi může být pro ostatní, ale jenom pro mě, jo, takhle. Jo, storage, jo, tady nějakou storage, aha. Co to je voda, ano. Happy, co to psali, že... Je, sakra. Čuntík, dobře, já tam vyházím zatím. Je, jo, to je po jednom, ty jo, nějaký shift. Pravý, levý, klik, nic, shift, control, nic, alt. Co to bylo? Jsem písk. Jo, alt je písknutí asi. Dobře. No tak zkusím na ten pás a něco s tím vším. To tady můžeme nechat ještě, menu si vezme, nevím, co s tou vodou. Já nepotřebuji pít, ne? Nebo to zjistím, jak se na to vlastně. Co jsem řekl, že vezme, to jako nemůžu o klíče, prachy nemůžu odhodit. Dobře. Co to je tady? Hej, to je ten homelessák. Proč jsem přišel? Co se děje? Jen tak se proš... nebo něco ukrad. No co se stalo? Proč mi tady přišel? Chtěl, něco mi chtěl říct, nebo co? No. Já nevím, co bylo. Jej, chlapa, ty vole, jsi mi zasmrdil, ty vole, šel si do Rici. Tak, no počkej, já tě vážně nepotřebuji pít, ne? Nebo co s tou vodou? Počkej, body, já tě mám body. Tak já mám nějaký dostýlej, zvyšujeme, ale nevím, no jasně. Nevím, kolik tam jich se jich vejde. Snižuje získám damage, dobře, taky já nevím. Snižuje, když běhám staminu, stamina regenerace, dobře, můžem. Už mě detekujou, jasně, můžem, tak to já nevím, takhle ještě co máme. Jeden, charisma, jasně, tak. Co tady, hele, je to něco jiného, per point atribut, jo. Řekl, že můžu agility třeba na 15, na 15, aha, čekaj, tady. No, to musím takhle. Zvyšuje damage o 10, jo. Ne. Jo, jedna ze tří a dalšího třeba mít sílu 25, jo. A to je, počkej, jako strength, jo, tady jako stají sílu 25, jo. Aha, to je docela za dlouho, no dobře. Dobře, tak jsme se trošku vytunili. Odházeli, jo, tak teď si můžu vybrat prostě ty úkoly, jak začít dělat. Chápu, asi. Tak jdem asi nejdřív. Co je nejjednodušší, já nevím, získat černý kufřík od Ramu, ale 104, tak kde je 104? Sejmout Ramona. No, ačkej, jak jsem se lezlo saka do těch... Ještě někde bylo... Nebudná, že jo, co to tady úkoly. Nejasný úkol. Takhle, to chce vysvítit, tak já jsem můžu zase, aby tady netradil vlastně. Získat... Počkej, jak je to s tím autem teda, já nemůžu jet. Repair, save. Ečko. Myslím, že můžeme nabízí, nebo storage. Nevím, nebo něco k tomu potřebuji ještě, počkat si chvíli na to. Počkej, co dáme to teda vzadu. Počkej, co tohle dám, zkusím udělat. A nebo nějak, počkej, co tohle. 105, to je co? Bodybog, doktor, no tak ten celou nemám. Tohle je co? 103, je to ten pás, jo, dobře, jak to zkusíme nějak zmáknout. Kaž, tady tři věci k ukradení cenosti. Něco collectibles, jo, počkej, takže co jako?
se slyším. Jo, dobrý den. Počkej, Dave, to je tvůj byt, Dave Bowser. Nebo co? Může se, já myslím, že jsi, co děláš, ty chodíš na procházku? Počkej, můžu tam vlíst. Počkej, lockpickovat. Vedle. Počkej, dvakrát, jo. Dobrý. Já teď tam můžu vlíst, jo. Já nevím, jestli byl ten týpek. Dobře. Nebo jestli doma. Ale můžu se brát televizi, jo. Počkej, co mám teda udělat? Pás, no kdo má? Prachy, no to musím, co tady? Destroy your furniture. To se asi nepočítá, ne? Takhle. To se asi dělá nějaký kladivo, ne? Ale tak tejpa. To jsem viděl, vlastně tam prodává. Teď přišel, vidí mě. No, vidí mě za stolem. Počkej, mě vůbec nevidí. Už jo. To pytle to mě vzal. Au. Au. No, dobrý. Yeah. Quick, jo, počkej. Quick selection mě nějaký. Je. Yeah. Počkej, to jsem. Já už jsem se jednou, ale že mám všechno u sebe, tady koukám. Počkej. Jo, jak to musím vážně všechno pojednou, jo. Ale počkej. No, to je jo, počkej, musím být nějaký rychlejší, nebo jo. Já tady docela pověk chce, ale nekrát tam nic jí, jo. Beničky, jak mám říct si Beničky, ale mě stínu. No, počkej. Právě to sice přihazuju, ale pojednou taky. Jsem teď do Beničky třeba, když to ani nestínu při té bytce, a tam by nový dvaká mají znovu se mrtvej. Počkej, já nevím. Tak si koupíme batón, jestli to lepší než baseballka, nevím. Na kosti, já nevím. Dvě vyrobená, ok. Tohle. Přový spray, paj bomba, no to nevím úplně. Tohle. Hlavy a dveře. Stěpade, já několik mám, počkej tady. Jo, dobře, jaká se koupím. Jestli nevím, jestli se potřeba ten nábytek nebo ne. Počkej, to mám, jo, mám to. Jo, tady. Ok. Počkej, můžu si vzít oblečení jiný. Vzhled. Je takhle. Tak já nevím, jsem tady tak úklený, jsem teda nenápadnej, ty vole. To jsem nenápadnej, když půjdu po ulici, opravdu v tomhle, to je teda chytrý. Tady vždycky je pán jako nic nejlíp teda. Z té ruce, jako jak ruce. Je takhle, vlastně co uvidím před sebou. Aha, to je důležitý. Nahý ruce, oblek. Nevím, ne, tohle je celkem solidně. Tak, jo, dobře, ok, tak jdem. V plné verzi by to mělo být samozřejmě asi plnější trošku, ta kostumizace lepší teda. Čkej, čkej, to bylo tady někde daleko doleva, že jo. Jo, tak já nevím, jestli musí tím kladivem tyho nějak zlikvidovat. Nebo se chci zabít hned chudáka. Asi ho nemám zabít, když mu tam nechat falešný pas nějaký, že jo. Já nevím, no, počkej, teď, no, kde je teď? Co si s tím? To nějak nápadně. Uvidím ho z... Jo, tady je pod okrem. On tam má nějaký otazník a pak když už mě vidí, když něco slyší, jak má otazník. Ale ještě neví, co to je, a když... To má vykřičník, tak už o mě ví. Jo, no teď vidím, že tady stojí, no. Dobře, když mi to chtěl tam nějaký okno otevřený, projdu tam dozadu. Jo, čekaj, tady vyšel ven. Tak onem. Jo, ani budem činit, to bylo jako... Pojď se vedle. Dobrý. Co slyším? Já mi slyšel... Já slyším tady ťapka, to on šel čet, ty vole, za barák jenom. Nešel pryč. No už je tady, ty vole, to říkám. Počkej, já pak... Ne! Ty vole. Ty vole, to vůbec nejde s tím kladivem. Jak jsem ho ubránil vlastně, pozdě pravím, do pytle. Hej, ty vole, tak to vlastně je. Jo, můžu hodit, nebo můžu po něm hodit, no dobře. Ty vole, co to je? Tak, čekej, ty vole, to vždycky vyhodím, se chci na to podívat. Tak. Ty vole, to vyhazo, ty vole, to nejde, ty vole, celý balíček, no ty vole, přední, co tam nejde prostě, už je pojednou. Co to je za ty vole systém?
Počkej. Tohle. No a i to nemám šanci, ty vole, to se tomu vydá, já jsem tuhej. Přidám 3 atribut, dobře, berem. Co tohle? Na 3 minuty je perception. Dobře, tak to zkusím použít. Co je perception? Když je... Jo, že hodím větší dálky, vnímání prostě, jasně. Když jsem čouzený, tak líp vnímám. A čas vysvícení, jo, prostě, že uvidím, jasně, uvidím, kde je o něm delší dobu. Chápu. Když si to dám, dostoupne 10 bodů, dobře. Ale ono se 13 bodů, já jsem to na... Ty vole, kde jsem to k čemu... Ty vole, kde jsem k tomu přišel? Ne, počkej. Já jsem ne... Jo, ono to furt, ty vole, nejsou ty body rozdaný vlastně, čekaj, tam všechno nějaké, ještě mi zbyly dva, jo, takhle, takhle. Tak, pytle, jo, takhle. Ještě teď, tak, takhle jsme to nějak měli, že jo. To radši teda uložíme znovu, ať to všechno znovu dělám, tak a jdem. A jdem, dáme si jointa, než tam vtrhnem. Jo, jak to... Ne, ne, dáme ten soused zase. Čku, co to bylo? Je tam nějaký ten, elektrárna. Už taky šel pojádat trošku po okolí, ale nemám auto, nebo tady funguje, a nemám mapu taky hlavně. Nic. Dár sousede, já jdu jen tak na procházku. Nic nedělám s tou baseballkou. Jsem zapomněl koupit to kladivo do pytle. Jo, hele, ho vidím tu, že takhle přezeď jako... Ne, počkej, když jsem si nedal ani toho jointa ještě, já už ho vidím. Že jsem o něm věděl, jo, teď už ho nevidím, jo, vlastně. Ne, sakra, tady nebydlím. Ale nejsem ten homelessák. Nebo bože, jsem vrhnul jiný úkol, tyva, ale se obávám, že to bude... Čekej, jsem to chtěl. Koupit si ten... Nebo s pepřákem ho nějak, ty vás neškodní. Ty vole. Tak. No já vím, to kladivo, jestli potřebuje na ten nábytek nějak nutně teda. Tady. No ale to bys pokud přijde, to kladivo, až se rozmáhne, že mu to nějak víc přidávalo. Ty hoď vůbec to nejde, ty mám jízdu kladivem po hlavě, on... Ne, počkej, tam jdu. A on... To s ním jde, nebo ne, cákne z něj krev, ale on veselé utočí, jo. Tak... Prachy jsme tady zapomněli. Předtím... Já nevím, nevidím ho, já jsem se hledal jointa, tak rychle, má to 3 minuty, jo, říkáte. To je rychlá akce, když tak... Já ty stojí tady, jako jo, teda vidím. Teď když jde tam... No teď nemůžu projít tam, to mě uvidí z toho okna, ne? No tady lockpickoval za zády, jo, no nevím. Dobrý, no. Ještě když se netrefím. No dobrý, on se zrovna otočí. Našel, že se někdo dostal dovnitř. Aha, zjistil. Ty vole, on má nějaký nůž? Aha, on má nějaký nůž, ty vole. Já nevím, jsem asi nějaký moc netrpělivý, nebo já ne. Já nevím. I to nejde, za prvý a za druhý, ty vole. On mě furt vidí všude, jde pryč někam, ne, ty vole, do hajzlu. Ty vole, co jsem to chtěl, koupit si kladivo, ty vole, už to začne rozčilovat. To vůbec nejde, ta hra. Jde někam do hajzlu na 5 minut, ty vole. Tak, za prvý a za druhý jsem teď vzpomněl, jsem nezval vlastně pas bez tak sebou. Že jo, nebo jo, už jsem to vybral, mám u sebe teda, nebo jo, mám. No ale zkusím ještě jeden pokus a pak zkusím něco jít, když tak, když to nepůjde. To nevím, jestli to je taká, no teď tam klečí, vím třeba klidně mají zle zhledu, když tam dostanu, já to nestíhnu, že jo. Počkej, nebo už vlezu sem. Dobrý, a on samozřejmě zrovna teď vyleze, ty vole, no. Nebo to mě, ne, nevím, on mě počkej neměl. Já podívám šanci, absolutně. On zrovna, já nevím, jestli schválně vždycky. Že prostě ty vole jde tam, zrovna jste vy, náhodně schválně. Dobře, můžeme tady do nekonečna to dělat, proč ne? Dobře, nejdem zkusit něco jí, jo. A... Krás, pás. Hoří tělo do červeného kontejneru, stojí krabice, stojí virus. Čekaj, 105, jsme je, to je za mnou nějaký to skladiště, čekaj, to mám zít sebou, jako, nebo... prostě, nebo jak? Váhy, čekaj, ukazuje tady place in storage. No.
Tak já nevím, jak se jezdí autem, to jezdí, nebo to musím opravdu opravit nejdřív. Musím jí udělat na opravu, no, v tom případě mi to vrajte tu mrtvolu. Jo, pravím, jsem mi asi, jo, vyhodila. No, tak vidíme tady s mrtvolou v ruce, štěstí to není daleko. Čili ten třetí, ten vlastně, když jsme u toho, je tam někde? Je tady nějaká, je tady po té cestě, jako tam. Taká půlňončka. OK, tam je Ramon. Hele, tam je nějaký rychlý cestování, nebo něco. Nějakou zestávku. Počkej, je ona tady. Place bodybag do červeného kontejneru. Vystřelí virus. To se otevřelo. Jo, jo, počkej, tam někdo jde, asi ať mě vidí radši. Počkej, ukázat, hele, tam bylo píš, ukázat rady nějaký. Stráž má zbraň a také melee zbraň. Zbraň může volat policajty přes smartphone, pokud mu ho nesebereš, aha. Dobře, počkej, a co je červený kontejner? To jsou krabice, počkej, nebo... No, tam někdo jde. Ještě něco ukazuje. Ještě lockpick. Ještě potřebuješ, jo na to, tady potřebuje nějaký lepší lockpicking, aha. Na nějaký věci. Počkej, nebo, je tam něco je, počkej, to je jako ta krabice. Place the body back. Jo, se mám vložit to tělo, aha. No a teď na to nemám to. Nebo jsou ty klíče od toho strady, jo. Počkej, ten je tam, čeká, nemůžu běžet, jo, počkej. Já, jak to je, kde je? No, někam tam. Jako na chvilku to jenom uzemnil. Potřebuji ho zabíjet. Ty vole, jsou tady, aha, dobrý, jo, tak nic. Tak to se nepovedlo. Oh, wow, to jsem mrtvý zase. Nepřeperu jedno, a to už dva. Můžu pískat, máš lidi levé, ale to je jasné, díky. No, nevím, no. Vy to nejde, ty vole, nic toho. Tak asi to musí hrát nějak, že jo. Odpovědně, když já vám to spíš chci ukázat, tak trošku blbnu to, ale... Že se ještě zkusíme podívat. Na tu 104, teda. Čekám, můžu sbírat. Ano, dřevo. Po ulici jen tak. Sakra, nemám žádnou zbraň zase nic, co si nevzal s sebou. Čekej, jo, tam něco vidím, no jo. Nebo je mám rovnou zastřelit. Nebo zbraň. Je tam nějaký týpek. Teď ho nemám. Sneak attack, jo. Ne, to se nepovedlo. Ej, ty vole! Aha, chvíli víc, no jsem si... No, tak ale... Vidíte zhruba, jak hra bude. Jo, můžu odhazovat středním vyšítkem. Jo, dobře. Tak, vidíte. Jo, počkej, takové ječko. Počkej. Jo, když podržím jako nějakou vysílačku, aha. Takže jenom zmáčknu, tak mám emoty, žurnál, charakter, návrat, quick use. Jo takhle, bandage, painkiller, jo takhle, no tak o to mám stíhat jako v bitvě to takhle udělat, jo. Mázněli, ne, trošku. Emoty. That's funny, angry, bláznivý, over here. Aha, ale vidím na sebe, nebo co říkal. Žurnál, charakter, jo, to je tohle. OK, no takže, Crime Simulator, jak říkám, hra zítra, vychází teda prolog, tato verze. Když jste se hrou seznámili, můžete si vyzkoušet. Tak jinak, jak jsem říkal, hra vyjde někdy ke konci roku, možná začátkem příštího, uvidíme. A zdar chlapé, ty potřebuji, jak mi to nejde další rady. Počkej, jsem psali, že... Ne, počkej, ne, já takhle bloku, pravím. Ne, jo, teďka jsem jí zlomil, teď to vidím. Já se to vždycky zlomím, jako když to odhodím, jak lezu živě moc, jo, někdy. Dobrý, jak když nám tu baseballku, musí jít nakupovat. Hele, vše se skrep, aura. Jednoukrát se je splně zpátky. Cajk. Jo, a pravím, jo, blokování, no ale ty tam destí a to při té bitvě, to je moc rychlý na mě.
Tak pokud se vám video líbilo, dejte like, okomentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte, ať nepřijete o další streamy, video na mém kanále. Tak a nejenom pohledy na první... Počkej, už mám vlastně... Nejenom první pohledy teda na hry, ale samozřejmě nějaké série zabydiny. Tak rozhodně je to na tamhle, ty vole, bych ho mohl majznout, ty vole. Počkej, má tam Číno, jak může být tam Číno, ty vole? To fakt zamyká, když jde, ty vole, jenom dozadu. Tam někde bylo to okno, bylo nějaký okno volný, nebylo, tady ani neprolezu ke všemu. Teď zrovna ještě tam, přelezu plot. A to asi si můžu koupit ten žebřík. Teď zrovna ještě tady, tyhle, už ty vole, nemám zbraní. Jo, tady zrovna, jdeš někam pryč. Nebo jde se na pryč, tak ho nevím. Ty vole, přeskočený ten plot, aha. No, dobrý den. Jdeš pryč. Tam nemám žádnou zbraň, čekej, jo, jsem tam okrem. Třeba tu ne... No, ty už jsem obě vyměšťuje. Držuju se zbytečně. Nějaký otevřený. Beginning, lockpicking, ne. Jako, jo, tam ukazuje počet zámečků, jako dva, jo, fu. Když trefím, dobře. Čekaj, jsem někde? Co tady svítí? Můžu ukrásit, no, co někde? Co tady svítí? Očkej, jsem nechal ten pás? Jak ho tady položím? Jsem tady psal v ložnici, že mám nechat. Jo, to nakonec udělám, ne, ty to by mě švihlo. A no, udělám to úplně jasný, ale prachy. Za chvilku vrátí, najde mě tady. Já tady jen pás, jo. Dobře, a jak ty mám nechat teda? Drop fake passport in bedroom. Drop, jako no, jo, prostě hodit, jo. Jo. Destroy, no, nemám, ale ty vole, ty znamená. No, kytara, nemáš to nějaký nástroj, ty vlázno, nemám žádný nástroj, tady to se měl jenom zničit. Já nemám žádný nástroj, to mám, bohužel, tyhle, no tady se to povede, ty vole, to sem dostat, ty vole. Nemáš tady něco, čím bych ti zničil nábytek, čověče. Jo, hele, jo, joj, joj. Můžu i rukama, asi to bolí. Nebýt viděn, kdybych splnil i, tak, teď někdo jsem tam vlézt tudy, že jo. Nejma, jestli to zra... Dobře, ještě rychle, tak. Zase nový e-mail, hej, tak se to... Čeká, já jsem nenašel. Pytle, on jde zrovna zpátky už, jo. Ten sběratelský, jakou úkol jsem splnil, ještě, jo, to byla asi na televize. Můžu asi rovněž, jo. Jo. Pytle. Skanou. Skanou. Honem. Nevím, co mám tady sebe, asi nějaký zápisky, asi zase nějaký učič. A našel to dveře, jo, pytle, není dobrý. Počkej, jo, prchá, já nevím, co teď dělá, jako jestli má policajty, či čo. Aspoň ti to tady ještě prošmejí, jim zkusím najít. To, co mám najít, no pytle, ty vlady náprojí. Čekaj, tady nic nebylo. Sluchátka tak možná. Nic. Nemůžu ukrás, jo. Ještě ten pás, teď jsem všechno prolez, ne? Nic není, není. Všechny prachy, tady taky to můžu otvírat všechno, aha. Tak tady pohodím. Kde jsem byl? Asi ne. Jo, jsem už tady. Au, už mě bije. Jo, je na mě vypsaná odměna, jo, $150. Jo, mě, vidím nějaký červený, hele, ty jo, jestli schovám, fajn, jestli zmizí nebo co. Ty jo. A nebo od postel. Nevím. Safe. To splní dobře. Asi. Jo, kvůl zmizel. Dobrý, jo, vypadlo se. Tak jsem ho. Jestli jsem dál našel nějaký ten... Hledáš lupiče, já nevím, hele, běžel tam dál, tam nahoru do lesa, jsem ho viděl. Dobře, jak se takhle povedlo, ne, ano, ale byl to boj, že to tady můžu všechno prodat, jo. Ne, ten joint, nebudu prodávat asi, prodávat kytaru s tím pasem. Normál, pokud můžu prodat, jo, nemůžu prodat nějakým překupníkům za víc. Tak, díky, asi necháme. Krásná, kolik máme peněz, 1900, kdybychom opravili to auto teda ještě vlastně, jo, už jsem se chtěl končit, že? Car repair, fuel, drive, jo, teď už se můžete, jo, takže potřebujete
Takže můžu naložit mrtvolu a je tý dá do skladiště a ujde odníst. No je. Super, takže Crime Simulator prolog. Od zítra k vyzkoušení zdarma a to hra. Nějaká cesta. Můžu jít někam navigát. Ne, no co to tady? Vyberte destinaci. Aha, není žádná k vybrání. Co to je tamhle? Ten mě chce zabít. A to je ten. Počkej, co se děje? Proč mě chce teď zabít? To je ten, co jsem ho teď to vybral, to chápu. Jo, ale to, no, tak prostě je to prolog, takže moc daleko se asi nedostanete. Tady. Jak říkám, ukázka k vyzkoušení hry. Tak se mějte fajn, zdraví vás, Alby, ahoj.